Hezký den, máme pro vás další zprávy z Moravskoslezské metropole. Už 10 let trvá partnerství mezi Ostravou a tureckým městem Gaziantep, které leží na legendární hedvábné stezce. Primátor Tomáš Macura se u této příležitosti setkal se zástupci tohoto města, aby upevnili a dále rozvíjeli spolupráci v nejrůznějších oblastech života. Ostravu navštívili zástupci partnerského města Gaziantep, které je s 1 800 000 obyvateli šestým největším městem v Turecku. Vzájemná spolupráce měst trvá už 10 let. Primátor Tomáš Macura se nejen chlubil úspěchy, ale seznámil své kolegy i s tím, co město trápí. Partnerství v těchto dnech slaví 10 let. Své historie původně vzniklo v souvislosti či v reakci na tehdy plánovanou ekonomickou spolupráci a tehdy to byla doba, kdy se tam plánovala ta výstavba elektrárny s využitím technologií z Vítkovic. Nakonec té stavby sešlo, nicméně partnerství zůstalo. Zástupci Gaziantepu už v Ostravě několikrát byli. Ostrava do Turecka poslala v roce 2016 finanční dar ke krytí nákladů spojených s péčí o děti syrských uprchlíků. Gaziantep je starověké město, které se chlubí gastronomií nebo například mozaikami. Gaziantep i Ostrava jsou industriální města a hodně se zaměřujeme na zeleň a životní prostředí. Máme i podobné vize a líbí se mi, co Ostrava dělá pro své obyvatele. Chceme se z toho poučit a čerpat vaše nápady. Představitelé Gaziantepu si prohlédli integrované bezpečnostní centrum Dolní Vítkovice a projevili zájem vidět také komunitní projekty, na kterých se lidé sami podíleli. Seznámili se i s fungováním dopravního podniku, kde je hlavně zajímal program vodíkové hromadné dopravy. Ve foaje radnice je k vidění výstava fotografií zajímavostí Gaziantepu. Město dlouhodobě pracuje na tom, aby mladí a úspěšní lidé neodcházeli pryč a nebo se alespoň do Ostravy později vraceli. Jedním z takových programů je Talent roku, kdy jsou vybraní studenti oceněni stipendiem. V letošním roce jich bude 7. Titul Talent roku se letos vyhlašuje podruhé, ale stipendia Ostrava udělovala výjimečným studentům už od roku 1996. Součástí tohoto nového ocenění je 100 000 korun. Vybírání jsou zpravidla studenti, kteří mají vynikající studijní výsledky, podílí se na popularizaci vědy a také třeba organizují vědecké soutěže. Dnes jsme již v druhém ročníku ocenění Talent roku. Vybrali 7 stipendistů, které oceníme částkou 100 000 korun. Tento školní rok tedy budeme podporovat celkově 7 studentů, 2 studenty v bakalářském studiu a 5 studentů v doktorském studiu. Tito studenti mají mimořádné výkony jak v oblasti vědy, výzkumu, známek, tak jsou poměrně aktivní i ve svém osobním veřejném životě, proto jsme z celkových 17 nominací vybrali těchto 7, které jsme se rozhodli podpořit. Letošní nominanti se věnují opravdu rozličným oborům – umění, nanotechnologiím, informatice, politologii, leteckému průmyslu a vesmíru či strojnímu inženýrství. Je mezi nimi i entomoložka Michaela Drgová, která zkoumá potravní strategii hmyzu. Mám specializaci teda konkrétně na motýly mechožravé a zajímavostí je to, že naše laboratoř se právě zajímá potravníma strategiema hmyzu, takže nejenom to, jak se ten hmyz živí nebo čím se živí, ale také vlastně i třeba to, co v sobě ten hmyz má, takže i třeba mikroorganismy. Radost mi to určitě udělalo velkou a vzhledem k tomu, že vedu různé studenty nebo i vlastně nadané žáky a plno třeba mladých lidí nebo lidí kolem mě a v různých aktivitách, takže si myslím, že třeba tady toho ocenění tak je i takové vlastně taková motivace i pro ně, protože jim můžu předvést, jak to třeba může dopadnout a že ta jejich práce má smysl. O titul Talent roku a s ním spojené stipendium se hlásilo 17 studentů. Se 7 vybranými se bude moci veřejnost seznámit v rámci výstavy, která bude realizována v polovině tohoto roku. O projektu Fajné školní bistro v ostravských školách už jste v naší televizi jistě slyšeli. V letošním roce tento oblíbený projekt pokračuje a navíc bude školní jídelny objíždět více kuchařů, kteří budou radit, pomáhat a inspirovat tamní kuchařky tak, aby děti nenechávaly na talířích žádné zbytky.
Fajné školní bistro pokračuje na ostravských školách i v novém roce. Jako první si letos vaření s mentoringem renomovaného kuchaře Petra Vláhy vyzkoušeli kuchařky v jídelně základní školy ve Svinově. Myslím si, že to je dobrý nápad, že bychom mohli pomoci vlastně školám, aby jim to bylo pro ně jednodušší, zabavnější, aby kuchařky se netrápili tolik s tím jídlem. Hlavně snažíme se, máme za úkol, měli jsme za úkol s tímto, v tomto mentoringu, hlavně zařadit zeleninu, co nejvíc zeleniny. Určitě všechno je výchova z domu, že vlastně děti by si měly vážit toho, co jí. Hlavně by potřebovali vidět i, že to jídlo připravit není vůbec jednoduché v tom množství. Vlastně tady se připravuje každý den skoro 400 až 500 porcí. A mít tu kvalitu a tu chuť v takovém množství jako opravdu stojí spoustu času. Navíc se tady všechno připravuje čerstvě. Vařit chutně, zdravě a vyváženě učí kuchařky ostravských školních jídelen od roku 2019 šéfkuchař David Valíček. Letos má ale posily, aby se projekt mohl uskutečnit na více školách, kde je o ně velký zájem. S panem Blahou jsme si vlastně vyříkali určité věci, že jsme si jako tak jako pomohli, ale vlastně jsme vařili dneska jídlo, které vaříme běžně, jenom jsme tam zařadili třeba jiný druh rýže. Určitě to je jiné, je to skvělé, hodně to je dobré, polívka byla taky dobrá. Vaří tady dobře, úplně stejně, skoro každý den. Dneska hodnotím oběd docela v pohodě. Je to dobré a chutná mi to. Vaření v jídelně je samozřejmě jiné i pro šéfkuchaře, kteří se musí rychle adaptovat a seznámit s prostředím. Děti jsou totiž na jídlo náročné. My ten tým kuchařů rozšiřujeme na celkově 3 kuchaře, kteří společně s výživovou poradkyní a dalšími odborníky budou postupně navštěvovat naše základní, teď nově i mateřské školy, budou se bavit s vedoucími školních jídelen a kuchařemi o způsobu stravování, o různých inovacích s cílem vlastně změnit školní stravování v jídelnách, zavést do stravy zdravější věci tak, aby byly pro děti chutné a dokázali je sníst. Konzultovat nejenom spotřební koš a možnosti, jak například více zapojovat sezónní potraviny, aby školní jídelny dokázaly ušetřit peníze na nákup potravin a třeba si koupit i něco zajímavějšího pro děti, tak nové recepty. V letošním roce také vznikne nová kuchařka nejoblíbenějších jídel jednotlivých ostravských škol. Na závěr vás chceme informovat, že Ostrava vyhlásila nový ročník ankety Sportovec roku. Město ocení mimořádné sportovní úspěchy a významné aktivity v oblasti sportu v loňském roce. Nominovat sportovce může kdokoliv. O vítězích pak rozhodnou zastupitelé města. Nominace lze podávat do 28. února v 6 kategoriích. Nejlepší jednotlivec, nejlepší kolektiv, talent roku, nejlepší handicapovaný sportovec, sportovní legenda a společensky odpovědná firma. Součástí ocenění sportovců je finanční dar města. A teď se ještě můžete podívat, jak to dopadlo loni. Já se už ale loučím. Na viděnou.